asi stejné třídy SA2, tedy vozidel rozdělených trošku jinak, než bylo to sprintové mistrovství. Škoda Octavia s posádkou Jiří Svoboda.
budou přijíždět první posádky samostatné klasifikace Poháru České republiky a já si dovolím ještě zbylé obecenstvo poprosit o potlesk pro vůbec nejrychlejší posádku v rámci hodnocení K4 poháru. Poprosím o vystoupení a převzetí poháru Jiřího Svobodu a Jiřího Gebarovského s vozidlem Škoda Octavia Kit Car. První a vůbec nejrychlejší posádka v rámci hodnocení toho samostatné klasifikace přeboru České republiky, současně poháry za první místo v rámci třídy SA2, to znamená ty vozidla, ty druhé nejrychlejší, no a za prvenství samozřejmě šampaňské pro dvojici Jiří Svoboda a Jiří Gebarovský. Samozřejmě, takže šampaňské, vůbec nejrychlejší posádky absolutních vítězů v rámci hodnocení poháru K4 při posledním 10. dílu letošního šampionátu. Škoda Octavia Kit Car, kdysi špičkový vůz Mladé Boleslavy, na konci 90. let závodili s ním Pavel Sibera, Emil Triner. A čtyři Jiří Svoboda a Jiří Gebarovský.